Místo na stání, že jo, jako na trvalý, že jo. Tak to by bylo jedno z možností tady prostě. A tím pádem to jelo nahoru, nahoru, dolů, takže oni vůbec se nikam nedostali. A byli jenom v tom, že do romantiky se vyjde, že ještě vytru, to znamená dva takové sluby. Pojď, jeden. Tady v okolí je tady akorát jedna zvícenina, ale ta si to zaviděla sama. No, takhle jak je ten, jak tady ostrovej. Jako spáraš tyhle výška, tak tady bys si měl spárat cíl. No. Hele, v tom počtu, co se to věděl, že je jeden prostředí za sebou, bohatě. Poprvé Smolka je vše jako svoje rekreační středisko. Tady to celý zabrali ty Smilovice, ne jo? To byl tak jeden z důvodů, proč se důvěr, to je takovou keci, vždycky takový. Protože nemá žádnou pravdní platformu. Ale ty Smilovice nejsou. Vidíte, ty zákazové značky tady prostě, že to je nikdo nesmí přistát. Ta rubenina, to je kvalitní kámen, to by se vozilo do Prahy. On tomu prostě tak říkal. Možná kdo to viděl. A tady. A to je to podlednější spaní než v té služební lodě. A Pavle, kde jsi měl tenkrát tu loď? Tam byla nějaká samá velká dubina, jak jsi měl tu loď tam tu, jak potom šla do hajzliku, jak přijde. Takže on se svým s tím své zvykola neměl nic. To tady ten tvůj kluzák, jak se jmenovala, že jo, Jana. No, ušela na něco, čem jezdí. Já jsem nakreslil pány.
jinde by si snad stát mohl, ne? No. Jinde tady u kempu by si stát mohl, ne? Kromě místa pulpy. No, no, tak tady jo, tady žádný tak ne. Jo, je, hele, tam je. Zákaz pulpy, jo.
policejní čluny, ty zelenový. CZ Praha. Někde musí Izabel. Jak vám to jede ještě? Ale a pak tam vaše rodiny nedojede. Ze Štěchovic, to myslím, že to bude lepší tam, ne?